family mode. Dobrý den. Haló, haló, slyšíme se? Výborně, vidím tady, že se vidíme i slyšíme zvuk. Zvuk je prosím v pořádku. Vidím tady smíšené odpovědi zatím. Něco OK, OK, OK. Tak děkuji za potvrzení, jestli mě vidíte a slyšíte. Měli byste vidět základní obrazovku s nápisem Základy obchodování s platformou NinjaTrader. Měli byste slyšet můj hlas. Tak jestli je to takto v pořádku, tak je to výborný. A můžeme začít. Podíváme se teda dneska na platformu NinjaTrader, což je jedna z prvních takových alternativních platform, které budeme představovat. A v první řadě se podíváme, jak tuto platformu propojit s platformou TVS, abyste skrze ní mohli obchodovat. A pak se podíváme na práci s grafy, na to, jak si tam nastavit nějaké indikátory, jak si udělat workspace a případně jak vlastně získat i licenci pro obchodování. I přesto, že toto bude takový informační webinář určený, řekněme, ohledně technických věcí, tak je důležité toto upozornění, že webinář Link slouží pouze k informačním a vzdělávacím účelům a nejedná se o žádné investiční doporučení nebo investiční typy. Já bych teď skočil rovnou na to nejdůležitější, a sice na to, jak vlastně propojit platformu NinjaTrader s platformou TVS. Vy, jestliže jste klienti Lynx, tak určitě znáte toto rozhraní, tuto platformu, a je potřeba udělat dva takové kroky k tomu, abyste mohli obchodovat přes NinjaTrader. Prvním krokem je to, že si nastavíte vlastně v rozhraní API, což se dělá zde v kartě editovat, globální konfiguraci. Máte tuto kartu v rozhraní API, takovéto nastavení. A v tomto nastavení vy musíte mít vlastně všecko to, zaškrtnuté to, co mám já, tak to, jak to vidíte. Defaultně má platforma TVS odškrtnuté toto a toto read-only API je zaškrtnuté. Takže vy musíte zaškrtnout povolit ActiveX a socket a odškrtnout read-only API. Všecko ostatní zůstává stejné. Důležitý je tento port, který se pak vlastně kopíruje, jestliže není skopírovaný, tak se kopíruje do rozhraní u NinjaTrader. Budeme si ukazovat, když to budeme propojovat. Takže toto je první věc, kterou musíte mít správně nastavenou a druhá věc je v platformě TVS zde, jak je zobrazit karta, nastavení, text titulního sloupce. Takovýto text, v některých verzích je to vlevo, ale do toho textu titulního sloupce musíte mít napsáno Interactive Brokers Trader Workstation. A jinak nezaškrtáváte nikde nic. Zůstává to takto, jak to je. Takže takovéto nastavení je potřeba provést v platformě TVS předtím, než vlastně začnete používat platformu NinjaTrader, jestliže chcete obchodovat s platformy NinjaTrader. Jo, po té, co to máte takhle nastavené, tady to API, tady to zobrazit, dva jednoduché kroky, dáte použít a OK. A teď se jdeme podívat do NinjaTrader. Ještě jenom, abyste věděli, kde vlastně NinjaTrader sehnat. Pardon, teď mi tady skočilo. Kde vlastně NinjaTrader sehnat, tak není nic jednoduššího, než na stránkách ninjatrader.com. Jednoduše, jestliže nemáte NinjaTrader stažený, tak sem zadáte e-mail, stáhnete si Ninju, jednoduše nainstalujete, podobně jako jakýkoliv program ve Windows, není v tom nikde žádná zrada a můžete to jednoduše používat. Já pracuju s Ninjou verze 7, on se vás když tak na webu bude ptát, jestli chcete verzi 7 nebo 8, takže já tady pracuji s verzí 7
ale pak, když byste si stáhli i tu novější osmičku, tak ono se to jednoduše překopíruje veškeré to nastavení i do té osmičky, takže můžete klidně používat i Ninja 8. Takže teď, jestliže máte Ninja staženou, tak je potřeba vytvořit připojení v této platformě. To se dělá v kartě Tools a zde je Account Connections. Klikněte na Account Connections. Já už tady to připojení vytvořené mám. Vy tam, jestliže máte Ninja nově staženou, tak budete mít toto úplně čisté, respektive nebudete tam mít CQG, nebudete tam mít links, budete tam mít možná nějaké další přednastavené přímo od NinjaTraderu, ale vy potřebujete udělat nové připojení, což se dělá tady, že kliknete na Add a objeví se tento wizard. Zde v Connection Name si zadáte links, já už to tu mám, takže jo, nebudu to teď dělat znova, můžu udělat znova třeba links broker a zde jako provider, poskytovatel bude Interactive Brokers. Takže byste si zadali links broker, Interactive Brokers, toto necháváte stejné, pak klikneme na next a tady to jsou důležité údaje, tady je potřeba zadat váš přístupový login, který máte do platformy TVS. Takže já mám třeba takovýto a vaše heslo. Takže si zadáte login a heslo. Nic jiného tady neměníte. Tady to je ten port, který jsme zmiňovali v té platformě TVS. Tady si vlastně teda tyto dva údaje zadáte, dáte next a finish. Toto jenom odškrtnete a máte vlastně, vidíte, že i mně se tady objevilo nové připojení Links Broker. Tímto jsme vytvořili připojení a k tomu připojení bychom teď chtěli tu platformu NinjaTrader připojit, takže bychom šli do karty File, Connect a zde si vyberete poskytovatele připojení. Buď Links Broker, který jsme vytvořili teď, nebo já mám Links, který jsem už vytvořený měl. Takže můžeme se připojit. A tady dole, v levém dolním rohu, uvidíte Connected Interactive Brokers, zelené. A to, že je to zelené, je důkaz toho, že je to připojené. Takže takovýmto způsobem si jednoduše Ninja s TVS platformou propojíte. My máme i na webu návod, kdyby někdo nestihl teď, jak se to dělá, tak na této adrese je návod na propojení NinjaTrader a Trader Workstation. A poté, co bude nahrané toto video, tak u tohoto videa bude odkaz na tu příslušnou stránku, kde si to budete moci v klidu se na to podívat, jakým způsobem se to vlastně nastaví, kdyby v tom byl nějaký problém. Takže teď máme-li vytvořené to připojení, já se připojím zpátky k tomu links. Máme-li vytvořené to připojení, tak to vlastně vypadá rozhraní Ninja. Já tím, že jsem už tady obchodoval, tak tady mám nějaké systémové hlášení. Vy to budete mít úplně čisté. A to první, co samozřejmě vás bude zajímat, je, jak si otevřít graf. To se dělá jednoduše v kartě File, New Chart. A zde máte určité množiny trhů, takže chcete-li třeba Forex, tak je zde karta Forex, vybereme třeba eurodolar a vždy, když s tím trhem chcete pracovat, když si ho chcete pustit, tak musíte dvojklikem, tak aby vlastně přeskočil sem dolů a to, co je v této pravé části tohoto okna,
tak to se vždycky vztahuje k tomu instrumentu, který máte označený. Kdybych sem zadal třeba další a třeba další, vidíte, že tady můžu mít tři a teď si tady můžu nastavit vlastně parametry toho grafu, který chci. Takže mám-li teď označený euro, dolar, jednu minutu, budu si chtít změnit třeba time frame třeba na 5 minut, můžu pracovat i s alternativními time framey, nejen minutovými, ale třeba volume bary nebo nějakými range bary a podobně. Zde si dál můžete vybrat, jakou historii dat chcete načíst, jestliže třeba potřebujete otestovat třeba na ročních datech nějaké přístupy, tak si můžete vybrat, jak dalekou historii chcete načíst. Zde se vybírá, jak to vybarvit chcete. A dál tady to není nějak extra důležité. Co pak, u čeho se pak zastavíme, je toto poslední, tato poslední kolonka, kde já bych doporučoval to mít takto, do not plot, aby vám to do grafu nepsalo každý vstup a výstup, protože to docela ruší. Ukážeme si to pak přímo v grafu, co to vlastně je toto. Takže takovýmto způsobem se tady nastaví parametry grafu a můžeme si ten graf pustit. Tak nějak nám to trvá. Teď nevím, jestli jsem tam nenechal těch 365 dní, takže možná, protože jsem tam zadal 365 dní, tak to trošku víc trvá. Já to zkusím pustit znovu. File new chart. Vyberu Forex. Vyberu euro-dolar. 5 dní. 1 minutu. Aha. Tak to je teda docela zvláštní. Tak já to zkusím ještě teda odpojím. Bude to možná tím, jak jsem tady vytvářel vlastně dublované to připojení, tak je to možná v tom nějaký zádrhel, ale normálně bych se měl připojit. Jsem-li připojený na připojení k data feedu links. Já jsem byl připojený vlastně k links broker. Links a file new chart. Dám Forex euro dolar minutový, tak, takto. Takto teda byl v tom nějaký zádrhel v tom, jak jsem tam vlastně dělal to dublované připojení stejné, tak proto mi to nešlo zobrazit. Vidíte, že tady se mi načetl graf, je to graf euro dolarů jednominutový. A teď k takové základní práci s tím grafem, abyste měli představu. Chcete-li ten graf trošku zdeformovat, jednoduše kliknete na spodní osu, přitáhnete doprava, vidíte větší historii. Chcete-li ho zdeformovat naopak na této ose, tak úplně stejně vlastně se dá posunout s touto osou. Chcete-li si ten graf celý posunout, abyste ho měli ku příkladu níž, tak zmačknete tlačítko Ctrl a posunete si ho níž nebo výš. Jo, takže tak podobně opět s tou osou spodní. Takže takovýmto způsobem jednoduchým se s Ninjou pracuje.
Zde tato horní pravá šipka vám ukazuje, že vlastně teď jsme odrolovali trošku víc jakoby do budoucna. A když si to chceme přitáhnout, tak musíme tu šipku zmačknout, aby jsme byli vlastně přímo s tou cenou u té pravé osy. To, proč je ta Ninja poměrně oblíbený program na obchodování, především na takovéto rychlejší obchodování intradenní, je to díky tomu, že má poměrně dobře vypracovaný obchodování přímo z grafu. To se pustí tak, že si zde pustíte takzvaný chart trader. A vidíte, že zde vpravo se objevil panel s příkazy, kde vy přímo můžete z grafu vstoupit do pozice. Jo, řekněme, že se teď z nějakého důvodu já rozhodnu vstoupit třeba long, protože je tady nějaké dvojité dno, tak bych dal jednoduše buy ask, nebo buy bid, nebo buy market. Je to jedno. Když bych dal buy ask, tady se mě NinjaTrader ptá, jak velkou pozici chci otevřít. Tu pozici vidím zároveň tady. Quantity. Máme-li 0,01 M, znamená to 0,01 milionů, což je 0,1 lotu, protože lot je 100 tisíc. Objem 100 tisíc, zde nám to vlastně NinjaTrader potvrzuje. Chcete otevřít 10 tisíc kontraktů euro-dolarů, dáme ano. A vlastně jsme okamžitě v trhu, protože jsem vstupoval za tržní cenu, za market. Nemám k tomu přidělané příkazy stop příkaz na zastavení ztráty ani profit target. Takže jestliže jsem takhle vstoupil a chtěl bych si ty příkazy k tomu přidat, přidělat, tak jednoduše kliknu pravým tlačítkem myši. Objeví se mi takovéto okno a zde chci-li přidat vlastně profit target, tak bych, protože mám nákupní pozici, tak bych potřeboval prodávat, tak bych si zadal profit target nad to, nad cenu a kliknu pod cenu pravým tlačítkem myši opět a dal bych stop příkaz, opět prodejní. Sell stop. Opět se mě NinjaTrader ptá ten samý instrument, stejnou pozici. Ano. A vidíte, že jsem teď do trhu zadal vlastně oba dva příkazy. Co je ale důležité vědět, je, že když je takto přidáte vlastně zpětně až po té, co v té pozici jste, tak tam nejsou OCL vazby. Nejsou tam... nejsou propojené ty příkazy. To znamená, když by vám trh šel na stop loss, vybral vám stop loss, tak tento příkaz profit target tam stále bude, nezmizí. Analogicky, kdyby šel na profit, tak tento příkaz nezmizí, protože nejsou propojené. S těmi příkazy pochopitelně můžete manipulovat, můžete si je posunout nahoru dolů, jo, jednoduše na ně kliknete a přitáhnete třeba níž, stejně tak jde stop loss přitáhnout níž a tímto způsobem jdou i pochopitelně oddělat úplně, jo, takže jde s tím vlastně všecko, co můžete chtít udělat. Chcete-li pozici přímo zavřít, tak buď to se to dělá právě tak, že zadáte opačný příkaz, který vlastně vtáhnete jakoby do ceny a tím, že je na ceně, tak on se vyplní a pozice se zavře. Případně tlačítkem close vlastně zavřete pozici za tržní cenu.
Teď vidíte, že v tom trhu, já už jsem tady dřív obchodoval, něco jsem zkoušel, že jsou tam právě takové ty nápisy, detaily toho, kde se vstoupilo, za jakou cenu, s jakým objemem. A když byste obchodovali třeba nějaký vyšší time frame, řekněme třeba 10-minutový, 15-minutový, což si mimochodem time frame můžete velmi rychle změnit tady vlevo nahoře. A když byste vstoupili třeba třikrát, třeba za 30 minut, tak byste to měli velmi takhle nahuštěné a nevypadá to dobře, může to rušit. To je jedna z věcí, kterou bych doporučoval právě vypnout. A dělá se to zde, když kliknete na Data Series, kde jsme si ukazovali, když vlastně otevíráte ten příslušný instrument, tak je to takováto tabulka, kde si vybíráte, jaký time frame, jakou barvu, kolik dní načíst, jestli minutový nebo range bary a podobně. Tak tento poslední řádek, text and marker, když si vypnete na Do not plot, aby vám to tam nic nepsalo, apply, a vidíte, že to všecko zmizelo a ten graf je takový čistší. Jo, je to otázka osobní preference, já mám vždycky rád ty grafy co nejčistší, takže takovéhle věci tam jakoby nepovažuji úplně za nutné. Samozřejmě, že si to můžete tam nechat. Stejně bych doporučil, jestli budete obchodovat především intradenně, tak není možné při každém otevření pozice, chcete-li vstoupit ku příkladu teď rychle za market, než ta cena ujede, odklikávat takovéto potvrzení, že skutečně chcete do pozice vstoupit. Protože ta cena někdy může být tak rychlá, že vy než to prostě odkliknete, tak vám to ujede. To je další věc, která by měla být vypnutá. A ta se vypne, ukážeme si kde, ta se vypne v kartě Tools, máme Options. A zde hned v první položce obecného nastavení je Confirm Order Placement. Máme to zaškrtlé, defaultně to je zaškrtlé. Toto, když odškrtnete, aby se to neobjevovalo, tak už to tam nebude. Už to tam nebude a chcete-li vstoupit okamžitě za market, tak tam okamžitě jste v tom trhu. Jo. Podobně pak s těma příkazama, když byste samozřejmě chtěli limit rychle zadat, tak nemusíte odklikávat, kde se to, nebo nemusíte to potvrzovat. Když jsme u těch příkazů, říkal jsem, že chcete-li obchodovat, tak a přidat si tam profit a stop loss, tak je dobré si udělat nějakou strategii automatickou, což se dělá tady v ATM strategy. To znamená, že vy ku příkladu, když chcete vstoupit, tak si tam hned automaticky zadáte stop a profit. Dělá se to tak, že kliknete na tady ty tři tečky, objeví se takováto tabulka, kde vy si zadáte custom a zde si nadefinujete parametry toho příslušného ty příslušné parametry, které chcete. Řekněme, že chcete třeba 10 tiků stop loss, 20 tiků třeba profit target. Teď jenom tak jako si vymýšlím, aby to bylo jasné, jak se to dělá. Dokonce můžete zde i dál si vytvořit, že chcete ku příkladu, aby se automaticky posunul stop loss poté, co cena urazí ku příkladu 10 tiků od vaší vstupní ceny. Takže to bychom udělali tady, že bychom přidali vlastně profit trigger 10 plus 1, aby se posunula na vstupní cenu plus 1. Dali bychom OK a OK. Takovýmto způsobem vy si to můžete nastavit a jestliže to chcete uložit, důležitá poznámka, tak musíte pravým kliknutím myši na ATM
Manage ATM a zde si zadáte jméno. Jo, můžete si zadat třeba podle jména, že máte třeba stop loss 10, profit target 20. To bylo jasné. Dáme save. OK. A zde vidíte, že je to, co jsme teď vytvořili. Jedna z těch strategií. A v případě, že já teď vstoupím do pozice, tak se mi tam okamžitě přidá ten stop loss a profit target. A tyto příkazy už jsou spojené. To znamená, doputuje-li cena na stop loss, zruší se mi profit target a opačně. Těch strategií vy si můžete vytvořit více a můžete pak tady mít třeba seznam, jo, vidíte, že já tady mám dokonce nějaké další, co jsem testoval, a můžete jednoduše třeba si podle příslušného nastavení trhu rychle přepnout, s jakými parametry do toho obchodu chcete vstoupit. Takže to bychom měli vlastně takovýto základ obchodování s Ninjou. A teď se podíváme, jak pracovat s indikátorem. Když byste si chtěli přidat nějaký indikátor, tak tady vlevo si dáte indikátory. A zde máte celou řadu indikátorů. Nevím teď moc, co se používá. Nějaký třeba oscilátor můžeme vybrat, zkusíme třeba CCI pustit. Opět, ta logika je stejná, jako když pracujete s celým trhem. Takže jakýkoliv indikátor chcete přidat, musíte vždy dvojklikem, aby se přenesl do toho spodního rámečku, pak tu označit a zde vpravo si nastavujete příslušné parametry. Periody můžeme nechat 14, tady vlastně není potřeba nějak měnit barvy asi, bude se to vykreslovat oranžově a takhle nějak by vypadal ten indikátor. Chceme-li tam třeba další, znovu třeba CCI, ale třeba s jinou periodou, dáme si třeba periodu 40, změníme si barvu, aby to bylo odlišené, tu si změníme tady dole. Můžeme dát nějakou tmavou. Dáme OK. A vidíte, že ty indikátory jsou nad sebou. Když byste si je třeba chtěli pustit, jakože často se to tak dělá, do jednoho okna, aby to nezabíralo tolik místa, tak opět na indikátory. A důležité je zde, kde máte panel 2, vlastně tady u toho vidíte, že máte panel 3, tak oba dva musí mít stejný panel. Takže dáme-li panel 2, apply, tak už vidíte, že se nám vlastně spojili ten indikátor do jednoho a je to možná takové jakoby třeba přehlednější, nebo jako určitě to nezabírá tolik místa, je to určitě lepší z určitého pohledu. Když byste si chtěli třeba zvýraznit, řekněme, nulovou linku, můžeme zase na indicators a zde v té sekci lines můžeme si dát třeba, že jich chceme třeba třikrát a černě. Tak jo, a ta nulová linka se nám zvýrazní. Takže podobným principem se vlastně pracuje s jakýmkoliv indikátorem. Když bych sem pustil, co třeba nějaký EMA, nebo asi není potřeba asi to nějak rozvádět, jak když bychom pustili nějaký třeba klouzavý průměr do trhu, tak opět zase bychom ho nastavili tady v těch parametrech, ať už jde o barvu nebo o periodu a cokoliv jiného. Další docela důležitá věc, kterou můžete použít u obchodování Ninji, je vytvořit si takzvaný workspace neboli pracovní plochu.
tak abyste měli rozložení těch grafů tak, jak chcete. My teď tady máme puštěný jeden, ale řekněme, že byste chtěli mít třeba puštěné tři grafy vedle sebe a třeba se stejným instrumentem. Takže máme-li teď puštěný třeba eurodolar, jednu minutu a chtěli byste mít třeba ještě eurodolar pětiminutový nebo třeba desetiminutový, aby to nebylo tak blízko. 10 minut eurodolar a klikneme na OK. Vidíte, že tady zase máme spoustu těch nápisů. To je přesně to, o čem jsem mluvil, což je lepší určitě vypnout. Takže já to vypnu zase tady Do Not Plot, dám Apply, aby to tam nesvítilo a otevřu ještě jeden eurodolar. A tentokrát dám třeba dvouhodinový. Jo, zase vidíte, že to tady takhle svítí. Takže zase to je potřeba vypnout toto. Tak. A teď si můžu chtít ty grafy nějak uspořádat. Jo, můžu si chtít je. Dáme je třeba takto. Takto a ten minutový. Dáme takto. A řekněme, že bychom takovou tu plochu, že bychom chtěli, aby takto vypadala naše plocha. Ještě se podívám, ještě bych tady měl mít vlastně otevřenou tu pozici, protože je to stejný instrument. Tak abyste viděli, máte-li na ploše stejný instrument, ale právě v jiných časových rámcích a budete chtít vidět otevřenou pozici, tak je potřeba na těch všech mít puštěný chart reader, abyste to tam viděli. Tady tou šipkou se dá skrýt vlastně ten chart reader, tak abyste třeba můžete obchodovat na nějakém rychlejším time frame, ale tu pozici vidět i na tom pomalejším samozřejmě. Jo, takže tak to nějak třeba může vypadat reálně. A teď bychom chtěli takovou tu plochu uložit, aby pokaždé, když NinjaTrader pustíme, aby se nám to takto objevilo. Tak to bychom udělali tak, že máme teď tento workspace, takzvaný workspace, a tento workspace bychom uložili. A vlastně udělal jsem to obráceně, omlouvám. Nejdřív bych musel vytvořit new workspace, do toho naskládat ty grafy. Takto. Nejdřív musím vytvořit New Workspace, kliknout na New Workspace, začít vlastně do toho otevírat ty grafy. Jo, jak jsem tady měl ten eurodolar, jeden. Druhý by byl eurodolar třeba desetiminutový. Další by byl eurodolar. Včerajšné forex, další byl eurodolar. Třeba dvouhodinový. Tak.
Jo, zase vidíte, že jsou tam všechny ty, všecko to malování, které jsme chtěli vypnout. Tak to bych si ty grafy nějak rozložil. A poslední bude tady ten nejrychlejší. Tak. Jo, to bych opět zase musel jakoby povypínat. Chartrader, to tady stále mám. A teď bych si takovýto workspace chtěl uložit, abych tam měl vždy tyto tři grafy takto rozložené a nemusel jsem se s tím vždycky takhle pracně dělat. Tak bych si to uložil. Workspace, save as. Vidíte, že tady vlastně tento untitled, já tady mám jeden workspace už, který jsem dělal v minulosti, tady pod tou čarou. A teď tady ten je untitled 2, tak bych ho uložil jako příkladu nastavení Euro USD. Dal bych OK. A kdykoliv, kdybych ho potřeboval rychle vyvolat, tak bych jednoduše ve Workspace vyvolal tady to nastavení. Tak trošku to tady nějak jako zlobí teď. Jo, ale takovýmto způsobem se vlastně vytvoří ta pracovní plocha, která může být užitečná. Ještě velmi důležitá věc k tomu, když byste chtěli přes Ninju obchodovat živě. Vidíte tady, kde je account, tak já tady mám teď SIM 101. Vy, jestliže nemáte licenci Ninji, tak tady budete mít vlastně taky SIM 101 a nepůjde vám to nikam přepnout. Já, protože mám licenci koupenou, nebo poskytnutou, tak tady mám vlastně číslo přímo účtu od Links, na který jsem napojený. A kdybyste vy chtěli obchodovat, tak musíte jednak mít onu licenci a druhak tady vždy mít zapnutý ten účet, na který vlastně budete ty objednávky směrovat. Můžeme si ukázat, jakým způsobem se to jakým způsobem se to přenese na ten trh. Mám-li teď puštěný eurodolár a vlastně v pozadí mám platformu TWS a tady mám vybraný ten účet, tak v tuto chvíli, když otevřu pozici, tak by se měla přenést do té platformy TWS. Takže já to vidíte, že vlastně jsem klikl Buy Market a okamžitě mi tady skočilo, že jsem nakoupil 10 tisíc eur, tady zpráva příkazu a zde mi bliká záznam o obchodech, že se tak stalo. Jo, jsem teda na demo jenom, ale to propojení funguje. Takže takovýmto způsobem by vám to pak mělo fungovat, že to přímo vidíte i v té TWS platformě. Důležitá věc je ale ta, abyste neobchodovali v NinjaTraderu a k příkladu nepohybovali příkazy v té TWS platformě. Jo, já jsem teď tady vstoupil do pozice bez těch stop lossů a profit targetů, můžu to zkusit i s tím a podíváme se i, jak to vypadá ku příkladu na grafu. Když bych pustil graf eurodolaru v platformě TWS a když to pustím tady. A teď, když otevřu pozici, mám eurodolar, tady mám minutový, tady pětiminutový, to nevadí, a chci nakoupit.
Tak vidíte, že se mi to okamžitě přeneslo. TVS mi hlásí, že se obchod provedl, protože jsem vstoupil za market. A vlastně Ninja mi ukazuje, že okamžitě, jak jsme si ukazovali zadávání těch automatických stop lossů a profit targetů, že mám stop loss a take profit v trhu. Stejně tak to vidím vlastně zde. Jo, tato linie je vstupní cena a tyto slabší linie jsou profit a stop loss. Jo, takže je to i jako vidět, že to tak je, ale neměli byste teď, ku příkladu, tady pohybovat takhle si příkazama anebo třeba tu pozici nějak zavírat v té TVS platformě, protože ta Ninja, jestliže z ní budete obchodovat, je nadřazená, ono se to sice přeneslo, vidíte, že se ty příkazy skutečně pohybují tak, jak já jimi pohybuju, tak se pohybuje i to v té TVSC a naopak, ale protože je ta Ninja nastavená tak, jakože je nadřazená, tak by mohlo docházet k nějakým nesrovnalostem a pak byste třeba zbytečně byli v pozici, aniž byste tušili, že jste v pozici a podobně. Takže jestliže budete obchodovat s Ninja Traderu, tak tu TVS platformu mějte prostě jenom puštěnou, mějte ji někde minimalizovanou a když otevřete pozici, tak ji v té Ninja i zavřete a i ji vlastně řídíte v té platformě Ninja Trader, abyste se zbytečně nedostali do nějakých komplikovaných situací a nevěděli, co a jak s tím. Jo. To je docela jako důležitý detail. Ještě teda k té licenci, když si Ninja Trader koupíte nebo nějak pronajmete, tak dostáváte klíč, který se pak zadává sem do tady toho license key. A právě proto, abyste mohli obchodovat živé objednávky, tak je potřeba tento klíč mít. To, jak jsme si teď ukazovali, že se vlastně přenáší ty příkazy do té TVS platformy, to jde pouze, máte-li ten klíč. Pakliže ho nemáte, pakliže si Ninju stáhnete a chcete třeba jenom testovat si něco, trošku si to osahat, a tak nějak se s tím seznámit, tak vám to bude fungovat úplně všecko stejně, všecko vám to půjde propojit, všechny data uvidíte, bude vám to fungovat naprosto stejně, jenom nebudete moc obchodovat ty živé objednávky. Takže to je základní rozdíl mezi placenou Ninjou a tou free verzí. V té free verzi můžete dělat všecko, kromě živého live tradingu. Já koukám, že se tady mám nějaké dotazy, tak zkusím, když tak je odpovědět. Teďko se k tomu dostanu. Dá se hedžovat prostřednictvím Ninja Trader? PS, podotýkám, že v Linksu se běžně hedžovat nedá. Nedá se samozřejmě hedžovat, protože jestliže obchodujete přes stejný účet, tak je úplně jedno, přes jakou platformu vy ten příkaz pošlete. Jestliže máte otevřený long někde a chtěl byste otevřít short, tak prostě tu pozici v podstatě zavřete. Nebo byste musel mít nějaké dva separátní účty a hedžovat se skrze ten separátní účet. Jak se tady zadává trailing stop, se ptá vlastně dotaz od stejného. Ten trailing stop, ten se zadává tady v těch strategiích ATM. A je to právě tak, jak jsme si ukazovali, kdy vy si definujete určité parametry, kdy se ten trail má tady trailovat. Takže jestliže chcete profit, jestliže chcete trailovat stop po té, co cena urazí 10 tiků, tak si dáte až sem 10. A plus 0 znamená, že se stop loss posune na nulu. Jestliže chcete třeba i pokrýt nějaké komise, tak si dáte třeba plus 1. A celé si to uložíte tak jako určitou strategii, protože je to součást toho přidávání stop příkazu a profit targetu.
Pak se opět ptáte, jestli je Ninja bezplatná, tak na to jsem zodpověděl. Bezplatná je, ale není možné obchodovat živě na bezplatné verzi. Lze načíst graf spojených futures expirací z dat TVS. Přiznám se, že jsem nikdy neskoušel, jestli lze načíst vlastně jakoby takhle spojené futures kontrakty do Ninji, když tak to zjistím a můžu vám na to nějak zareagovat, protože teď bych si jako vymýšlel, jestli to jde. Ale spíš se přikláním k tomu, že to nepůjde, protože tady v té platformě NinjaTrader tady je dokonce instrument manažer, už taková trošku pokročilejší věc, tak tady vám automaticky nabíhá expirace a Ninja dokonce automaticky roluje ty kontrakty, takže si myslím, že neumí nic, jako že by je spojil dohromady a vytvořil jeden trh nebo jeden jakoby graf. Ale není to jako 100%, je to 99%, to nejde. Pak je tady další dotaz. Při načítání většího objemu dat se mi objevuje hláška o překročení povoleného času. Dá se tento čas někde nastavit? Tak to je další už taková docela jakoby pokročilejší otázka. To spíš někam bych asi musel i sám si to dohledávat, protože tady to se mi osobně nikdy nestalo a pak jedině pomůže support center. Já osobně jako v tuto chvíli nevím, kde se dá nastavit nějaká butovací jako frekvence, nebo jak to nazvat. Asi to někde bude muset jít, protože jestliže to jakoby hází takovouto chybu, tak na to musí být řešení. Takže zkusíme když tak zjistit. Ono obecně, tento webinář, samozřejmě tím, že je úvodní na Ninju, tak nezodpovídá všecko. A v rámci nějaké podpory pak samozřejmě můžete očekávat nějaké jakoby dotazy, že zodpovíme. Jo, v tuto chvíli prostě sami tak vlastně zkoumáme určité nastavení a podobně. Teď je tady nový dotaz, co považuji za hlavní výhody a nevýhody ve srovnání s MetaTraderem. Já jsem na MetaTraderu teda nikdy neobchodoval, ale myslím si, že ta Ninja má tu výhodu, že je taková jako celkově přehlednější, je taková čistší, jakoby, jo, tak je to takové jakoby jednodušší, takové intuitivnější. A samozřejmě to, že na té Ninja se dá obchodovat i ku příkladu futures a podobně, což nevím, jestli úplně na MetaTraderu jako jde. Myslím si, že MetaTrader je primárně stavěný na Forex, zatímco ta Ninja je taková univerzálnější a jdou tady i třeba pokročilejší studie, jako jsou nějaké TPO grafy, jako je třeba vykreslování nějakého volume profilu, volume na ceně, případně i nějaké order flow sledovat a podobně, ale to už zase na toto už pak je spíš platforma Sierra Chart, která je zase ještě dál a mnohem jakoby propracovanější v tomto směru. Hlavní přednosti Ninja oproti TVS, podobná otázka, určitě je, aspoň za mě, je to přehlednost, jako co se týče práci s grafy. Já když vidím toto, tak jako vím okamžitě, prostě jak na tom jsem, jako vidím, když si tady odmyslím, nebo když si je dokonce jako vymažu, protože mě to tady opravdu jako vadí. Když to vidím takhle, tak já prostě okamžitě jako vidím prostě, kde je cena, kde je trh, jaká je struktura toho trhu. Můžu velmi jednoduše s tím trhem vlastně by manipulovat. A je to pro mě jako výhoda oproti ku příkladu tomuto. Jako ne, že by to bylo nějak jako špatně nebo špatný, ale přeci jen tady prostě třeba nevím rychle, jakoby jak hnout jakoby tím trhem a podobně. A není to zkrátka tak přehledné. Co se týče toho obchodování s grafu, tak v tom
třeba ta Ninja může mít trošku jakoby navrch. Ale jako ta platforma TVS je samozřejmě jako taky prostě jako vydařená na to a jde asi jenom o zvyk. Co tady máme dál? Do jaké nejmenší pozice mohu vstoupit? Vy můžete vstoupit jako do, jako teď jako nerozumím úplně, do té úplně nejmenší, která je možná. A sice tak, že jestliže obchodujete futures kontrakty, tak samozřejmě musíte obchodovat minimálně jeden, protože ten rozpůlit už nejde. A jestliže obchodujete měny, tak můžete obchodovat dokonce jedno euro třeba. Teď nevím, jestli jsem tady na něco důležitého nezapomněl. Ještě si to prv. Tak zdá se, že dotazy jsou vyčerpané. Já jsem teda měl toho připraveného trošku víc, co bych s vámi prošel, ale nějak jsem se trošku někde zasek. A úplně jsem to všecko nestihl. Tak když tak potom když tak v rámci nějakých dotazů třeba na našem webu nebo přes telefon, kdybyste něco potřebovali, protože s tou Ninjou asi budeme pracovat ještě trošku víc. Ještě tady teda teď nabíhají dotazy, já už bych to možná nechal právě na díl. Vidím tady něco o tíkových grafech, lze v TVS tíkové grafy. Tíkové grafy v TVS jako nelze právě. Takže na ty tíkové grafy, jestliže chcete obchodovat právě třeba podle nějaký tape reading, tak tam je potřeba mít právě buď tady Ninja Trader, anebo platformu Sierra Chart, které se budeme věnovat v budoucnu. Další tady ještě teda dotaz zase na data, jestli to používá Live Data z TVS, nebo je tam nějaký jiný provider. Ta data, já teď tady to, co jsem ukazoval, to jsou data vytažená z TVS, ale vy samozřejmě v rámci Ninja si můžete pořídit, ať už bezplatně Ninja nabízí, nebo placený nějaký data feed, který právě třeba poskytuje nějaké tíkové grafy, a je to možné vlastně napojit na externí data feed, ale posílat ty objednávky přes TVS a přes Links. Jo, toto už jsou právě takové trošku pokročilejší dotazy, na to samozřejmě nezbývá čas v takovémhle úvodním webináři, kde si ukazujeme jenom, jak ten graf pustit a jak tam vlastně jakoby položit příkaz a podobně. Takové ty základy, ale takovéhle věci pak už, když tak bychom řešili nějak individuálně, ať už třeba v rámci nějakého telefonátu nebo třeba na chatu a podobně, nebo e-mailem. Tak jo, tak jestli nejsou další dotazy důležité, jakože to vypadá, že nejsou, tak já vám děkuju za pozornost. Přeju mnoho úspěšných obchodů a zase někdy naslyšenou.